Zhromažďování odborné literatury není u zdravotníků nic neobvyklého. Také lékaři v krajské nemocnici Tomáše Bati měli odedávna v pracovnách své malé knihovny. Jejich obsah jim pomáhal rozšiřovat znalosti a stanovovat ojedinělé diagnózy. Publikací ale přibývalo a tak vzniklo středisko vědeckých informací, které funguje déle než půl století. Ve srovnání s ostatními nemocnicemi ve Zlínském kraji má knihovna v krajském městě až pětinásobné množství odborných svazků. K a časopisu je tady zhruba 20 tisíc, Odebíráme zhruba 100 titulů časopisu a zbytek jsou knihy. Odebíráme jak české, tak zahraniční knihy. Najdete tady velice odborné svazky, vícedílné, které jsou pro lékaře ale je tady i literatura pro lidi, kteří se zajímají o své zdraví, třeba jak se správně stravovat nebo pohybovat. Knihovna tak neslouží jen lékařům z nemocnic a jiných zdravotnických zařízení, studentům medicíny nebo zdravotním sestrám, ale i laické veřejnosti. Pravidelným návštěvníkem je například muž, který má syna trpícího schizofrenií. Pracovníci střediska mu vyhledávají nejnovější informace o možnostech léčby. Čtenáři mají k dispozici studovnu s přístupem k internetu, půjčovnu a volně přístupný sklad knih. Toto pracoviště vzhledem k vysoce specifickému zaměření si celkem pochopitelně vyžaduje každoroční finanční injekci, pomáhá mu Zlínský kraj. Krajská nemocnice Tomáše Bati již historicky měla velmi kvalitní svou knihovnu, ale ekonomicky samozřejmě je to ztrátová záležitost pro tuto nemocnici a tak již v minulém období jsme přistoupili k tomu, že Zlínský kraj pomáhá vlastně této veřejné službě a dofinancovává provoz této knihovny. Zlínský kraj se chystá nemocnici Tomáše Bati i letos poskytnout vyrovnávací platbu na pokrytí rozdílu mezi výnosy a náklady pro příští rok. Maximální výše platby je 660 tisíc korun. Lékařská knihovna v pátém pavilonu Zlínské nemocnice je otevřená denně pro širokou veřejnost.